Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 22. června 2020 a my se nejprve podíváme do Francie, odkud celkově máme poměrně málo zpráv, tak díky za tento článek, který vyšel na serveru Gatestone Institute včera a jehož titulek zní: Francouzské no-go zóny, nepokoje se vracejí, článek napsal Guy Mellier. Sobota 18. dubna 2020, 23 hodin, severní předměstí Paříže, Villeneuve-la-Garenne. Mladý muž jede vysokou rychlostí na motorce a narazí do dveří policejního auta. Zlomí si přitom nohu. Je odvezen do nemocnice. Nemá řidičský průkaz, za to má dlouhý trestní rejstřík. Několikrát byl odsouzen za obchodování s drogami, za loupež a za sexuální napadení. Hned, jakmile byla zveřejněna zpráva o nehodě, začaly se po sociálních sítích šířit nepřátelské vzkazy policii a v mnoha francouzských městech vypukly nepokoje. Nepokoje trvaly 5 dní v kuse. Policejní stanice ve Štrasburku byla napadena a zapálena. Škoda nedaleko Villeneuve-la-Garenne byla téměř zničena, ne škoda, ale škola. Francouzská vláda místo rázné reakce jen oznámila, že bylo zahájeno vyšetřování chování policie a že policisté budou s největší pravděpodobností potrestáni. Koronavirová pandemie, která Francii tvrdě zasáhla, vážné problémy Francie ještě zhoršila. Francouzská většinová populace byla v extrémně přísné karanténě. Policie měla nařízeno, aby dodržování karantény nemilosrdně vymáhala. Lidé mohli odejít z domu jen jednou denně, a to pouze na 60 minut a ne dále než půl míle, čili 800 metrů. Od svého domova. 23. dubna 2020 ministr vnitra Christophe Castaner řekl: Od začátku karantény bylo slovně napomenuto více než 915 tisíc lidí. Mimo domov bylo zastaveno a zkontrolováno 15,5 milionů osob. Podle zpráv bylo rozdáno mnoho pokut lidem, kteří zůstali venku déle než hodinu nebo kteří překročili povolené limity. S lidmi žijícími v no-go zónách, citlivých městských zónách, však bylo zacházeno odlišně. Vláda nařídila policistům, aby v těchto oblastech nikoho nezastavovali a aby se no-go zónám raději vyhýbali. Předseda policejního odborového svazu Unité SGP Police Force Ouvrier Yves Lefebvre k tomu poznamenal: Vláda si je vědoma, že by mohlo dojít k rozsáhlým nepokojům a že i drobný incident by mohl zapálit sud se střelným prachem. Proto policisté obdrželi nepsané pokyny, že je nutné vyhnout se za každou cenu konfliktům. Pokud k incidentu dojde, policisté jsou si vědomi toho, že vláda obviní pouze je a nikoho jiného. Rozhodnutí vlády se dá snadno vysvětlit, řekl. Policie nemá materiální ani personální vybavení k tomu, aby velké nepokoje uklidnila. Přirovnal současnou situaci k nepokojům z října 2005 a dodal, že dnešní situace ve Francii je zcela jiná. Dnešní situace ve Francii je opravdu zcela jiná. Je ještě horší. V roce 2005 již existovaly no-go zóny, ale nebylo jich mnoho, méně než 100, a nacházely se na předměstích největších měst v zemi. Policie do nich mohla ještě vstoupit, gengy a radikální islámští imámové je ještě neměli pod kontrolou.
Dnes je ve Francii více než 750 no-go zón a policie do nich vstupuje pouze po pečlivé přípravě a pouze jako ozbrojené komando. Gengy a radikální imámové mají tyto oblasti zcela pod kontrolou. V roce 2005 začaly nepokoje smrtí dvou mladých mužů. Mladíci se snažili uprchnout před policií a ukryli se v elektrorozvodně, kde byli bohužel usmrceni elektrickým proudem. V dnešní době může i obyčejná dopravní nehoda vést k nocím plným ničení a rabování. V roce 2005 se policie neúspěšně pokusila nepokoje potlačit. Celé tři týdny se země zdála být na pokraji občanské války. Členové vlády jsou si dnes zřejmě vědomi, že vznikem nepokojů by mohlo skutečně k občanské válce dojít. Policie je proto úkolována, aby nezasahovala a zůstala stranou, dokud ničení neskončí. V červenci 2018 vypukly v Nantes nepokoje trvající téměř týden. Zatímco veřejná knihovna a další budovy hořely, policii nebylo vůbec nikde vidět. O 8 měsíců později, v březnu 2019, vypukly v Grenoblu nepokoje trvající 3 dny, při kterých byly úplně zničeny stovky obchodů a aut. Policie opět nezasáhla. V roce 2005 se lidé žijící v no-go zónách chovali vůči Francii nepřátelsky. Dnes je jejich nenávist ještě větší. Před několika měsíci se policejní důstojník Noam Anouar infiltroval do islamistických kruhů a napsal o tom knihu Francie to musí vědět. V knize uvedl, že no-go zóny ve Francii jsou v současnosti cizími enklávami na francouzském území. V jednom rozhovoru poznamenal, gengy v no-go zónách vytvořily paralelní ekonomiku založenou na obchodování s drogami. Oni to vnímají tak, že jsou ve válce s Francií i západní civilizací. Spolupracují s islamistickými organizacemi a útoky, drancování a násilí berou jako nájezdy proti nevěřícím. Anouar dospěl k závěru, že získání těchto oblastí zpět bude komplikované, nákladné a bude vyžadovat zásah armády. Všechny francouzské vlády již celá léta volí politiku v uvozovkách úmyslné slepoty, prostě se chovají, jako by neviděli, co se děje, dokonce se ani nesnaží situaci řešit. V roce 2015 se zdálo, že by džihadistické útoky mohly politiky probudit a vynutit si jejich mimořádnou reakci. Masakr v sídle satirického časopisu Charlie Hebdo 7. ledna 2015 byl obrovským šokem. Tato událost vedla v Paříži k demonstraci více než milionu lidí. O 10 měsíců později, 13. listopadu 2015, došlo v divadle Bataclan k teroristickému útoku, při němž bylo zavražděno 89 lidí a desítky lidí byly zraněny. Dalších 86 lidí bylo 14. července 2016 v Nice zavražděno nákladním vozem. Tyto velké otřesy však nevyvolaly žádnou odpověď. Byli jen nasazeni vojáci, aby hlídali ulice, veřejné budovy, kostely a synagogy. Od té doby to vypadá, že se vláda rozhodla označovat teroristické útoky jako v uvozovkách nevysvětlitelné a pachatele těchto útoků jako lidi s psychickými problémy. No-go zóny byly považovány za časované bomby, které nakonec explodují, ale jejich exploze byla o pár let odložena.
Dnes se zdá, že rezignace na vymáhání dodržování karantény v no-go zónách je jedním ze způsobů, jak vláda implicitně připouští, že no-go zóny již nejsou součástí francouzského území, ale snaží se s nimi udržovat nejisté soužití. Nepokoje 18. dubna se neměly stát. Každopádně se staly. Vláda zřejmě doufá, že se klid navrátí, ale zřejmě se bojí dalších nepokojů, když 24. dubna 2020 začal Ramadán, tak policie dostala pokyny, aby si navzdory přísné izolaci všech Francouzů nevšímala každovečerního shromažďování muslimů k oslavám Ramadánu. Muslimská policistka Linda Kebab vyjádřila svůj ostrý nesouhlas. Řekla, že toto rozhodnutí bude vnímáno jako diskriminace křesťanů a židů, kteří Velikonoce a Pesach slavili v izolaci, jak bylo nařízeno. Kromě nebezpečného porušení francouzské společenské smlouvy o rovnosti před zákonem, toto rozhodnutí žádá policii, aby se skláněla před těmi, pro něž je Ramadán výmluvou k porušování pravidel karantény. Je to medvědí služba muslimům, dodržujícím francouzské zákony. 13. dubna francouzský prezident Emmanuel Macron slíbil, že karanténa bude v zemi alespoň částečně ukončena 11. května, i když si je vědom, že ukončení karantény znamená návrat problémů. Například stávka ve veřejné dopravě probíhala až do vypuknutí pandemie. Odbory požadovaly co nejrychlejší obnovení stávek. Již v lednu průzkumy veřejného mínění naznačovaly, že Francouzi jsou na vládu rozlobeni. Izolace však musela v určitém okamžiku skončit. Riziko nepokojů je prostě jen další problém. Strach ze smrti kvůli wuhanskému koronaviru přiměl francouzské obyvatelstvo přijmout pravidla karantény a policejní kontroly. Od 18. března francouzský ministr zdravotnictví Jérôme Salomon každý večer v televizi oznamoval počet úmrtí na COVID-19. Nikdy neopomněl sdělit, že pandemií nejvíce zasaženou zemí jsou Spojené státy, a poté uváděl počet úmrtí v USA, avšak v uvozovkách zapomněl dodat, že počet obyvatel Francie je 5x nižší než počet obyvatel USA. K 18. květnu 2020 Francie zaznamenala 403 úmrtí na COVID-19 na milion obyvatel. Smutnější čísla mají pouze 4 země – Belgie, Španělsko, Itálie a Velká Británie. Francouzská vláda by mohla očekávat kritiku za to, jak pandemii koronaviru otřesně nezvládla. Na konci dubna většina lékařů stále ještě neměla ochranné roušky a respirátory. Také screeningové testy stále chyběly. Lékaři ztratili možnost rozhodovat o tom, jaké léky mohou předepisovat, a měli zakázáno pacienty osobně vyšetřit. Mohli svým pacientům pouze po telefonu doporučit použití paracetamolu nebo aspirinu. Lidé, kteří mají symptomy COVID-19, jsou žádáni, aby zůstali bez léků doma. Pokud se jejich stav zhorší, mohou si zavolat sanitku. Pokud jsou však starší 70 let, tak sanitka nepřijede. Vyhláška ministerstva zdravotnictví z 19. března žádala nemocnice, aby osobám definovaným jako příliš staré omezili přístup do nemocnice. Počet úmrtí v domovech pro seniory je proto strašně vysoký. No, to je ten lepší svět, za který jsme cinkali. Více než polovina osob pracujících v soukromém sektoru je nyní nezaměstnaná. Tisíce malých podniků v mnoha odvětvích jsou nyní v konkurzu a nemohou se znovu otevřít.
Pocit úpadku, který prostupuje myslí mnoha Francouzů, vychází z pravdy, kterou si jen málo kdo chce přiznat, napsal v deníku Le Figaro historik Pierre Vermeren. Francie je padlá země. Lauren v uvozovkách Rys Suriso, který přežil džihadistický útok na Charlie Hebdo v roce 2015 a je nyní jeho šéfredaktorem, k tomu poznamenal. Francie žije v rozčarování tak hlubokém, jaké v ní vládlo v květnu 1940. Před našima očima se všechno nepředstavitelnou rychlostí zhroutilo. Musíme si položit otázku, proč taková katastrofa, jak se to mohlo stát? A současná katastrofa nás nevyhnutelně vede ke stejným závěrům. Nekompetentnost, dezorganizace, nedostatek dlouhodobé vize, improvizace. Stručně řečeno, prázdnota našich elit. Spisovatel Eric Zemmour televizi CNews řekl, 2 měsíce karantény povedou k bezprecedentní hospodářské krizi a pravděpodobně k velmi vážnému výbuchu násilí. Je nejvyšší čas čelit realitě. Francie je na pokraji chaosu. Tak bohužel, tak to vidí sladkou Francii doktor Guy Millier, který je profesorem Pařížské univerzity a autorem 27 knih o Francii a o Evropě a který spolupracuje s Gatestone Institutem. Na němž tento jeho článek vyšel včera. A včera jsme se také ze serveru arfa.cz dozvěděli, že složitou situaci mají také v Německu. Zabij všechny policajty. Násilí ve Stuttgartu šokuje Německo. Brutální útoky na policii, vyrabované obchody, 19 zraněných policistů. Stojí zatím Black Lives Matter a Antifa? Jak Němci přicházejí o Německo? Rabování a útoky na policii vypukly v noci na dnešek v centru Stuttgartu. Rozbuškou byla půlnoční policejní kontrola drogového dílera u městského jezera Eckensee. Dav se vrhl na policisty, násilí pak pokračovalo. Šéf policejního svazu Bádensko-Württembersko Hans-Jürgen Kirstein pro deník Der Bild uvedl, vypadá to, že mezi vzbouřenci byli zejména mladí lidé s migračním původem. Dav se pak přesunul dále do centra města a rozdělil se na malé skupinky. Vzbouřenci se maskovali kuklami, šátky a rouškami. Vypukla vlna násilí. Slepá zuřivost zničit, násobená možností zmizet bez stopy v temnotě. Bylo napadeno 40 obchodů. 9 obchodů, většinou s elektronikou a šperky, bylo zcela vyrabováno. Na útocích se podílelo asi 500 převážně mladých mužů, 24 bylo zatčeno. Zásahu se zúčastnilo 280 policistů a 19 bylo zraněno, řekl na tiskové konferenci viceprezident policie Thomas Berger. Do akce byl nasazen i vrtulník. Vedoucí policie ve Stuttgartu Franz Lutz byl událostmi šokován. Jsem policistou 46 let a hodně jsem viděl, ale tohle bylo násilí mimo jakoukoliv kontrolu. Jsem šokován. Nikdy jsem nic takového neviděl. Tedy přátelé, já opravdu nechápu, jak může někdo v tomto postavení být šokován. Což pak on neví, co se děje od roku 2015 v Německu, koho si tam pozvali a koho si tam ubytovali, koho tam mají na návštěvě a je jasné, že tyto nepokoje jsou řízené a úřadují americké státní elity, respektive jejich pohůnci v Německu, protože jak už jsme o tom několikrát hovořili, tak americké státní elity se potřebují zbavit Donalda Trumpa
a jejich de facto dneska už jedinou výhodou v tom boji s globalisty, ale oni asi netuší, že bojují proti globálnímu zákulisí. Pro ně je to všechno zosobněné v osobě Donalda Trumpa, tak ale že mají jedinou možnost, a sice rozpoutat co nejvíce nepokojů po celém světě, protože na to globální elity nejsou připravené, nemají tak účinné a rychlé řízení, protože řídí bezstrukturně, takzvaně, aby mohli likvidovat všechna ohniska, pokud by jich bylo opravdu hodně po světě. No ale z toho mi jde opravdu hlava kolem, když vedoucí policie ve Stuttgartu je z toho šokován. Co čekal pro Boha? Podtitulek: Zabij všechny policajty. Nedávno se na zdi nedalekého Karlova pivovaru na Schlossplatz objevil nápis Zabij všechny policajty. Zde také došlo k útokům na policii před 2 týdny, kdy byl při první velké demonstraci skupiny Black Lives Matter zatčen agresivní muž tmavé pleti. Dav poté zaútočil na policii. S intenzitou dnešního útoku se to však nedá srovnat. Postup policie je zarážející. Míra zásahu se vůbec nedá srovnat s nedávnými akcemi policie při demonstracích proti vládním zásahům kvůli koronaviru. Tam si policie vytahovala z davu v přesile 10 na 1 demonstranty v rouškách, odvlekla je do aut a odvezla. No vážení přátelé, nikomu nepřeji nic zlého a policie by správně měla sloužit lidem. Ale víme dobře, jak je to ve skutečnosti. Je to mocenský nástroj těch, kteří to v jednotlivých státech vedou, a jak to vedou, o tom dobře víme, to ani nemá cenu komentovat. No a teď bohužel policisté dostávají zpátky to, co si do jisté míry sami vykoledovali tím, když slepě plnili a stále plní příkazy vrchnosti, zasahují proti vlastním lidem velice tvrdě a ignorují zločiny imigrantů. No a teď jim to imigranti ukázali, jak je respektují, jak budou reagovat a jak se budou chovat k policistům, kteří nad jejich zločiny zavírají oči, protože to mají příkazem. Konat zlo, protože já nic, já muzikant, já jsem jenom plnil rozkaz, se zkrátka nevyplácí. Pokračujeme v článku. Policejní zpráva ze zásahu proti drogovému dílerovi, jejíž ukázky zveřejnil deník Der Bild, uvádí. Mnoho mladých lidí na oslavě prokázalo solidaritu v souvislosti s kontrolou drogového přestupku proti policejním úředníkům, říká policejní zpráva. Jinými slovy, policie zhodnotila útok davu lahvemi a kameny na strážníky. Tady je nějaký nesmysl, zřejmě mají na mysli, když kontrolovali drogového dílera, jako projev solidarity. Děsivé. Nevím, co se bude muset těm policistům stát, jestli jich budou muset pár zavraždit, aby pochopili, že slepě poslouchat ty nahoře je pro ně životu nebezpečné. Velmi znepokojující je též vyloučení politického motivu, což policie ohlásila jen pár minut po násilnostech. Podobný průběh, tedy včetně rabování a útoků na policii, přitom mají v USA demonstrace Black Lives Matter. Tam dochází k nepokojům především v závěru demonstrací, když podle prezidenta Trumpa a tajných služeb USA stojí militantní ultralevicová organizace Antifa. To jsou věty, tady chybí slovesa, když zatím zřejmě stojí Antifa. Trump již ohlásil, že Antifa bude zařazena na seznam teroristických organizací. Antifa má v Německu pevné zázemí a stála mimo jiné za útoky na politiky AfD, kteří vystupují proti migraci.
No a aby toho nebylo málo, tento článek byl ze včerejška, tak dnes se dovídáme také z Arfy, že OSN stáhla svou podporu organizace Antifa, kterou prezident USA Trump označil za teroristickou. Příznivec Antifa, předseda levicové pirátské strany Bartoš. Já nic, já sběratel. Antifa je teroristická organizace, to už víme, že řekl Donald Trump. Organizace Spojených národů však vyjádřila podporu hnutí Antifa na Twitteru. Příspěvek stáhla po bouřích protestů za 24 hodin. Hnutí Antifa má pevné kořeny v České republice. Hlásí se k ní mimo jiné předseda levicové pirátské strany Ivan Bartoš, který byl na mnoha demonstracích vyfocený, zahalený do vlajky Antifa nebo s vlajkami Good Night White Pride, dobrou noc bílá nadutosti. Demonstrace se týkaly vítání migrantů. Bartoš, já nic, já sběratel. Pirátská strana k tomu vydala toto prohlášení. Ivan Bartoš není a nikdy nebyl členem organizace Antifa. Poznámka, nikdo nikdy netvrdil, že je Bartoš členem. Legitimaci podle našich informací nemá nikdo z toho polymorfního militantního hnutí. Další prohlášení Pirátů. Vlajku, kterou vlastní, koupil v berlínské čtvrti Kreuzberg a považuje ji za historický symbol odporu německé společnosti proti nastupujícímu nacismu ve 30. letech. Jak říká sám Ivan Bartoš, být proti fašismu je normální. Poznámka Vida. Takže sběratel. Problémem se však může zdát, že není dost fašistů, včetně široko daleko žádný. Podobný problém je s rasisty. Naopak pacifisté jsou všichni, včetně těch, kteří v uvozovkách bojují za mír. Podle některých komentátorů je Antifa obdobou oddílů SA ze 30. let v období Hitlerova Německa. Podtitulek Bizarní tweet OSN rychle stažen. Prezident Donald Trump označil organizaci Antifa za teroristickou 31. května v návaznosti na prohlášení generálního prokurátora USA Williama Barra. Násilí vyvolané a prováděné Antifou a dalšími podobnými skupinami v souvislosti s nepokoji je domácí terorismus a bude s ním zacházeno odpovídajícím způsobem. Úřad Organizace spojených národů OSN v Ženevě zveřejnil tento pátek na svém oficiálním účtu Twitter jako reakci na Trumpovo prohlášení svůj příspěvek v uvozovkách skupiny odborníků na lidská práva, který odsoudil rozhodnutí Trumpovy administrativy klasifikovat Antifu jako teroristickou skupinu. Tento nezvyklý a pro mnohé odborníky i bizarní příspěvek pod hlavičkou OSN vyvolal na sociálních sítích vlnu údivu a posměšných reakcí. Mnozí ho považovali dokonce za vtip. Největším plátcem OSN jsou Spojené státy, když posílají na konto OSN 15 miliard dolarů ročně, což je 20% celkových zdrojů. Ozývají se i hlasy ke zrušení nebo omezení financování OSN. Podtitulek Kde je Antifa, tam teče krev. Ve skutečnosti je těžké najít příklady demonstrací Antifa, které neskončily násilím. Například člen Antify minulý rok ve Washingtonu zaútočil bombou na úřad proti ilegální imigraci a vymáhání cla. Násilná skupina také rutině útočí a bije novináře, jako je Andy Ngo,
V roce 2019 vůdce Antify z nynější okupační anarchistické zóny v Capitol Hill v Seattlu dokonce otevřeně vyhrožoval v uvozovkách Bílé Americe více v uvozovkách pálením a rabováním, pokud by nebyly splněny krajně levicové požadavky skupiny. Vlajky OSN se v Capitol Hill objevují nad hlavami anarchistů. Tak to je skutečně absurdní, jak jinak to nazvat. Jinak situaci v USA brilantně hodnotí Valerie Pjakin. Zítra to budeme vysílat ve druhé části otázek a odpovědí. Ony totiž tentokrát byly velmi dlouhé, skoro 2 hodiny, tak jsem je rozdělila do 2 částí a ta situace v USA je podrobně zhodnocena ve druhé části, takže zítra po bleskových zprávách po 21. hodině a zhruba 15. či 30. minutě podle toho, jak dlouhé ty zprávy budou, si to můžete vyposlechnout. Když už jsme v tom Německu, tak jenom titulek článku ze serveru českávěc.com. Šéf německé diplomacie si zoufá, máme tu samé Němce a Bělochy, chceme barevné diplomaty. No a ve Spojených státech amerických to vře, nová hra černochů v USA, sejmy svého Bělocha. V západní Evropě mají svoji hru zase uprchlíci. Mladí černoši si začali vykládat boj proti rasismu po svém. Začínají bezdůvodně napadat kolem jdoucí bílé lidi. Většinou se jedná o mladé černochy a napadáni jsou staří lidé nebo ženy, tedy mnohem slabší oběti, které se nemohou bránit. Třeba v samém centru New Yorku na Manhattanu na 3. Avenue mezi 15. ulicí a 16. ulicí srazil mladý černoch 92-letou stařenku s chodítkem. Měla tu smůlu, že se šourala náhodou kolem. Jako obvykle to ale nikoho nezajímá. Problém by možná nastal, kdyby byla z vyvolené menšiny, která je u nás v New Yorku velmi početná. Pak by nastalo vážné dilema, která menšina je víc vyvolená. V západní Evropě mají svoji verzi uprchlíci. Jedná se o sexuální napadání a případně znásilnění bílých žen. Ani zde úřady nejeví zájem o jejich potrestání. Tahle hra se bohužel přenesla i k nám do vlasti. Naposledy tu dostal černý uprchlík 2 roky léčby, závorce léčby, za znásilnění mladistvé dívky u Terezína. Letos v létě bude venku a dál řádit jako sexuální predátor, povzbuzen směšným trestem. Dobrá zpráva ale přichází z Řecka. Řecko zakázalo činnost 22 proimigrantským neziskovkám. Podle vlády jsou to parazité a pijavice. Tak přátelé, a to si myslím, že už je zásah globálního zákulisí, které se pod to podepsalo tou 22. Prozatím malé ryby z řad slouhů amerických státních elit budou odstaveni od moci, respektive v tomto případě především odpojeni od penězotoku. Řecké úřady zakázaly podle nového zákona činnost dalších 22 neziskovek, které se zaměřovaly na dovoz a následnou péči, v uvozovkách péči, o uprchlíky. Tyto neziskovky musí okamžitě přerušit svoji činnost. V zemi tak aktuálně působí v uvozovkách jen 18 proimigrantských neziskovek. Podle nového zákona se musí neziskovky registrovat a prokázat, že provozují skutečně charitativní činnost. Podle náměstka ministra pro migraci George Kumocakose řada neziskovek společně s mafií, v uvozovkách mafií, právníků a lékařů,
si udělala z dovozu uprchlíků výhodný kšeft. Náměstek je dokonce nazval pijavicemi, které přispívají k ilegální imigraci. Neziskovky se pochopitelně bouří a nový zákon nazývají diskriminačním a stigmatizujícím. Vláda kritiku odmítá s tím, že řada neziskovek a jejich zaměstnanců jsou parazité a špatní lidé. Hlavním důvodem zavedení nové legislativy byl raketový nárůst kriminality páchané uprchlíky po celém Řecku. Aktuálně je v Řecku asi 50 tisíc uprchlíků, v naprosté většině mladých mužů vojenského věku. O ně se v jednu dobu staralo neuvěřitelných 287 neziskových organizací, které se následně hlásily k nové registraci. Povolení k další práci ale nakonec dostalo pouhých 18 z nich. Tak to je v Řecku určitě posun k lepšímu. A co u nás? Kdy se také u nás začne blýskat na lepší časy? Mám tu jeden článek, který má velmi zajímavý obsah. Babiš tajemně naznačil věc o Česku a zahraničí. Článek vyšel včera večer na Parlamentních listech. Do naší zemičky nám nikdo nebude mluvit, ani ti velcí, ani nikdo ze zahraničí, protože vy dobře víte, že vy rozhodujete o osudu naší země. Promlouvá v nejnovějším týdenním shrnutí Čau lidi premiér Andrej Babiš. Kromě něho vystoupili i další ministři a hovořilo se o rozpočtu i o plánu ministerstva financí pro živnostníky. Šéf vlády započal s narážkou na sobotní slunovrat a zdůrazňoval přitom důležitost, aby o České republice rozhodovali jen sami občané. Matka země a otec slunce nám vzkázali, že máme spolupracovat aspoň 4 měsíce. Že se máme spojit, že nám tady do té naší zemičky nikdo nebude mluvit. Ani ti velcí, ani nikdo ze zahraničí, protože vy dobře víte, že vy rozhodujete o osudu naší země. Vy ve svobodných volbách jste šli a zvolili jste naše poslance a naši poslanci zvolili naši vládu. A tak to bude i příště v říjnu 2021. Promlouval Babiš ze sportklubu v Kostelci u Křížků. Zdůraznil, že on sám hlavně bojuje za české zájmy. Je možné, že tím premiér narážel na páteční rezoluci Evropského parlamentu o svém střetu zájmů. No, vážení přátelé, já myslím, že ta formulace je velmi výmluvná a zřejmě se jedná o nějaký vzkaz nejen tedy všem lidem, abychom drželi pohromadě, to si myslím, že je celkem jasné. Důležité budou asi ty následující 4 měsíce, aby se tady nic nesemlelo, ale zároveň to vzbuzuje, doufám, že oprávněný optimismus v tom smyslu, že by se mohla posílit naše suverenita. Totiž celé to divadlo i okolo pana Babiše je takové velice, velice zvláštní. Ani bych se nedivila, kdyby to například organizovali globalisté, protože, jak víme, tak V4 se zkrátka a dobře má od Evropské unie oddělit. Pokud se tedy Evropská unie nerozsype jako celek, tak rozhodně V4 nebo V4 plus a další země by měly jít jinou cestou než západní Evropa. A možná, že už nastává ten čas, už se k tomu schyluje, čili to plně odpovídá těm procesům, které jsou plánovány. Za druhé, jako kdyby Andrej Babiš vzkazoval lidem, že na nich záleží a že ať je moc kdekoliv, jakákoliv, tak ale proti naší vůli, pokud ta vůle skutečně bude a bude formulovaná, takže nám nikdo zas tak snadno nic vnutit nemůže.
Také to svědčí zřejmě o stále rostoucím významu například krajských voleb, nejen těch parlamentních, i když i parlamentní volby tady byly zmíněny. Tak uvidíme, co bude dál, ale já osobně vnímám tuto promluvu celkem optimisticky, protože, jak víte, naprosto nezávisle na tom, kdo tam je, jestli Andrej Babiš nebo kdokoliv jiný, tak už hodně dlouhou dobu, určitě rok, možná dva, jsem přesvědčená o tom, že Evropská unie tak, jak teď je sformovaná, fungovat dlouhodobě nebude, že se buď rozpadne, nebo úplně, ale to spíš ne, spíš se rozdělí na dvě části, na starou Evropu a na novou Evropu, kde potom budou snahy ze strany globalistů vymodelovat jakýsi útvar, ať už tomu řekneme Rakousko-Uhersko 2 nebo V4+, nebo Trojmoří, Mezimoří, jakkoliv budou se snažit nás nacpat do konglomerátu, který by měl být namířen proti Rusku a zároveň by měl být i určitou takovou enklávou nebo zónou klidu pro ty lidi, které budou potřebovat uklidit do bezpečí, ať už odkudkoliv z celého světa, kde to bude vřít kvůli sporům a bojům mezi americkými státními elitami a mezi globálními elitami. Takže tento proces běží a toto prohlášení tomu odpovídá. Jinak pokud nebudou globalisté chtít, aby se jim celý svět rozsypal, tak musí podpořit národní státy a jejich suverenitu. Musí podpořit zemědělství, aby se vyrábělo rozumně tam, kde se také konzumuje, a musí dovolit obnovu alespoň části průmyslu, protože lidi je potřeba nakrmit a ačkoliv bude veliký sešup co do spotřeby, bude veliký pokles spotřeby, bude asi dost velká bída, tak ale musí lidé dostat alespoň základní věci, které potřebují, to znamená základní jídlo a základní věci spotřeby nebo věci základní spotřeby. Uvidíme, jak to celé dopadne, ale myslím si, že v rámci toho všeobecného vření nebo varu se určitě najde i skulinka, najde se příležitost a možnost jít jiným směrem a jiným způsobem než dosud. To znamená snažit se vytvořit takzvané blokové schéma nebo blokové uspořádání, alespoň v části Evropy. To znamená, že by státy spolupracovaly a nebylo by to na ničí úkor. Zkrátka dobře, že bychom se mohli přidat k té koncepci člověk člověku bratrem a nikoli blkem. Uvidíme, ale myslím si, že prostor tam bude, příležitost se naskytne. Konec konců i ten článek pana prezidenta Ruské federace Vladimíra Putina, který jste měli možnost slyšet před letem světem internetem, jasně naznačuje, že Rusko je připraveno k dialogu a spolupráci s každým, včetně České republiky, i přesto, co všechno se dělo z naší strany směrem k Rusku, tak pan prezident Putin o České republice tam hovoří velmi korektně v tom článku. A já ten způsob, jakým píše o bývalém Československu, vnímám jako jasně podanou ruku ke spolupráci, jako jasnou nabídku.
Pokračujeme ještě v tom článku z Parlamentních listů. V rezoluci se českému ministerskému předsedovi v případě potvrzení jeho střetu zájmů auditem Evropské komise nabízejí tři východiska, v nichž je zmíněna rezignace, prodej Agrofertu či zastavení dotací. Rezoluce zdůrazňuje nulovou toleranci střetu zájmů i odsouzení používání difamačního jazyka a projevů nenávisti, kterého se mělo z úst premiéra dostat členům kontrolní mise vedené předsedkyní kontrolního výboru Evropského parlamentu Monikou Hohlmajerovou. Narážel rovněž na své video, kde promlouval k našim slovenským sousedům. Jsem zjistil, že neumím ani po slovensky. Pobavil se v narážce na klip, kde vybízí Slováky, aby přijeli do České republiky. Ve videu vystoupil též ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Shrnoval, že už od pondělka 22. června se hromadných akcí bude moci účastnit až 1000 lidí nebo i 5000 rozdělených na tisícové skupiny. K běžnému provozu se v pondělí též vrátí koupaliště, zoologické zahrady, památky a muzea. Za důležitý projekt označil novou porodnici v Brně. Jako další se objevuje ministryně financí Alena Schillerová. Nenecháme vás v tom, obrátila se na občany a pochvalovala si schválení rozpočtu se schodkem 500 miliard. Podle ní se z větší části jedná o investice a pomoc lidem. Představovala také plán ministerstva financí pro živnostníky s příjmy do 1 000 000 korun ročně. OSVČ by brzy mohly platit jednotnou daň 5740 korun měsíčně. Nahradila by se tak daň z příjmů, sociální a zdravotní odvody. Došlo též na téma zasedání Evropské rady. Premiér odmítl, že by byl v odmítání zadlužení EU osamocen. Jmenoval, že vždycky u každého bodu týkajícího se zadlužení a prosperity bylo pro více zemí. Spojence v Evropě našel i ohledně odmítání rozdělování financí podle toho, jak byly které země zasaženy koronavirem. Čekají nás zajímavé časy. Jsem přesvědčen o tom, že naši lidé, náš národ, jsou skutečně skvělí, kreativní a tak, jak jsme před krizí byli nejlepší v nezaměstnanosti, jedni z nejlepších v zadlužení a měli jsme růst, je úplně jasné, že Česká republika je země pro budoucnost. Jsem přesvědčen, že když budeme spolupracovat a bojovat za naše zájmy, tak z té krize vyjdeme jako jedni z nejlepších v Evropě, zakončil své shrnutí. Opět nevím, jestli by si dovolil pan Babiš takto jásat, kdyby neměl v ruce alespoň něco, kdyby nebyly na stole nějaké dohody, o kterých my nevíme. No, nezbývá, než říct to, co říkáme vždycky, protože nemáme nikdy všechny informace a sice uvidíme. Ale další událost v nás může vzbudit oprávněný optimismus, co se týká alespoň jedné části Evropy, byť by samozřejmě bylo daleko lepší, kdyby se Evropa spojila celá, nikoli v Evropské unii, ale v tom projektu od Lisabonu po Vladivostok. Nicméně někde se vždy začít musí a myslím si, že Srbsko by bylo také vynikajícím spojencem. Na novinách pravda.sk včera vyšel článek Strana prezidenta Vučiče vítězí v srbských volbách. Srbská pokroková strana SNS prezidenta Aleksandra Vučiče na základě předběžných výsledků zvítězila v nedělních parlamentních volbách, informovala agentura DPA. No a Srbsko má dobré vztahy s Ruskem a tak dále. Myslím si, že se začíná pomaličku otevírat ta cesta k lepším zítřkům, ale každopádně to, co jsme si nadrobili v minulosti, respektive co jsme nechali nadrobit vlastizrádné politiky v minulosti, si budeme muset každopádně sníst alespoň
částečně a je stále otázkou a dlouho ještě bude, jakou cestou se vydáme, protože boj o nás je lítý. Toto území, naše země vždycky byla a stále je nesmírně důležitým územím, které by kde kdo chtěl ovládat. Tak zkusme co nejvíce lidem dávat informace a otevírat oči, aby začali podporovat ty procesy, které nám pomohou znovu vybudovat naši suverenitu a znovu jít směrem k lidskosti a spolupráci a ne tam, kam se nás snaží stáhnout mnohé temné síly reprezentované různými mocnostmi, ať už jsou to USA, ať už je to Evropská unie. A ani Čína, pokud by se podvolila plánu globalistů bez zbytku, kteří ji nechtějí nic jiného, než využít a používat podobně, jako předtím používali Spojené státy americké, ne v tom smyslu, že by se snad měli na celém světě Číňané napakovat, jako se to podařilo Američanům, ale v tom smyslu, aby Čína celý svět ovládala, aby se z toho světa stal globální elektronický koncentrák alias NVO, na který by Čína dohlížela, tak ani to pro nás není cesta, kterou bychom chtěli jít. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, předávám vysílání do studia Beta a těším se s vámi naslyšenou opět po 21. hodině nebo v 21 hodin s otázkami a odpověďmi Valerie Viktoroviče Pjakina. Mějte se hezky.